Zkušební centrum výzkumného ústavu železničního má jako první v Evropě technologii pro zkoušení ETCS. Můžeme i záměrně vytvořit například nehodové situace nebo situace, které by vedly k nehodě. Podíváme se na zuby tanvalské zubačce a ukážeme vám, že ani fyzické bariéry řidiče na přejezdech nezastaví. Dovolený, prostě krása, paráda. Hele, Lucie, už jsme ve vysílání, je doba prázdnin a dovolený, kde jsi byla? Hele, byli jsme v termálních lázních, taky jsme byli u moře, bylo to sice krásný, ale krátký. A kde jsi byl ty, prozrať? Já jsem to pojel trošku železničářsky, najezdil jsem kolem 4000 km, ovšem bez kamery, projeli jsme Českou republiku, Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko a dokonce se si slezl druhou nejvyšší horu Bulharska, Vichren. A mimochodem, toto vydání magazínu Pozor vlak bude hodně dovolenkové a hodně prázdninové, co? A začínáme v Martinicích, kde je hodně mechanik, hodně lidí, kteří to tam mají rádi, ale je tam malinký problém. Ostatně pojďme se podívat na první reportáž. Jaroměřský Bejček 423 0145 v čele legiovlaku stoupá ranní sobotou k roztokám u Jelemnice, aby se po pár minutách objevil za velkého zájmu fotografů a kameramanů v železniční stanici Martinice v Krkonoších. Přiznáme se, že legiovlak byl pro nás jen nádhernou kulisou, abychom natočili jedno z posledních nádraží v České republice, kde je soustředěn největší počet mechanických návěstidel. Konkrétně jde o 15 návěstidel. Vjezdová jsou dvouramenná, na trati 042 od Jilemnice dokonce 3ramenné, odjezdových návěstidel zde najdeme 6 a opomenout nesmíme 4 mechanická návěstidla seřaďovací. Prostě nádhera. Takhle unikátní soubor celistvosti těch návěstidel už nikde v žádné jiné stanici nenajdete. Jsou stanice, kde jsou třeba odjezdová návěstidla, vjezdová návěstidla, předvěstí, ale nejsou ty návěstidla pro posun. Takže takhle v kupě hromadně ještě v souvislosti s tím, že teda se tady dochoval i popelová jáma, vodárna s vodními jeřáby, tak takhle kompletně dochovanou stanici už v republice nenajdete. Ta dráha byla otevřena v roce 1872 a v podstatě se nám dochovala budova v podobě, jakou měla právě v době otevření, ale pak v roce 1900 přibyly další stavy v souvislosti s otevřením lokálky a řada těch staveb se nám dochovala do dneška. Vlastně všechno v Martinicích v podstatě zůstalo tak, jak to naši předkové vybudovali a v tom je celé kouzlo Martinic. Pojďme nahlédnout pod ruce dopravních zaměstnanců, abyste viděli, jaký koncert se odehrává při každém příjezdu a odjezdu vlaku. Nacházíme se v dopravní kanceláři v Martinicích. Zde je sídlo výpravčího. Výpravčí řídícím přístrojem dává příkazy signalistům k postavení vlakové cesty. Nacházíme se na stavědle 2, odkud se staví vlakové cesty od Roztok a Jilemnice. Člověk by prostě vydržel hodiny sledovat svrkot sehraných dopravních zaměstnanců, což je ale podívaná jen pro pár vyvolených. Běžní návštěvníci se musí spokojit s pohledem na vlastní mechanická návěstidla, což i tak u mnohých vyvolává pocit naprostého štěstí. Tento pocit ale může brzo skončit. Tím, že jsou Martinice na hlavní trati Chlumec nad Cidlinou Trutnov, spadají do plánu správy železniční dopravní cesty modernizovat tuto stanici a zařadit ji do automatizovaného dispečerského systému. Co to znamená? Byla tady 2 taková krajní stanoviska, samozřejmě jedna zlikvidovat všechno, druhá zachránit a myslím, že dneska začíná probíhat taková debata, která opravdu se snaží poctivě hledat cestu, aby to, co tady je, se zachránilo. Takové ty pokusy o pořezání těch návěstidel a někde to postavit na louku a udělat z toho takový jako nefunkční skanzen v podstatě my nepřijímáme, protože Muzeum Hradci Králové Signalmontu tu možnost nabízí, tam to ty návštěvníci můžou vidět vlastně v globále, ale ne ve funkční podobě. Spolek železniční historie bojuje na všech frontách za zachování martinických mechanických návěstidel a rád by, aby byl tento komplex zapsán coby kulturní památka a vyhnul se tak rekonstrukci. Jenže je tu ještě jeden pohled. Pohled zabezpečováků. Přestože ředitel společnosti, která železnici zabezpečuje, ročně vydá mnoho peněz na podporu nostalgie, ponechat mechaniku v Martinicích považuje za chybu. Myslím, že je potřeba tam mít zařízení s plnou integritou bezpečnosti v silu 4, což toto zařízení nemá. To znamená, říká se mi to těžko, ale musím říct, že toto zařízení, kde volnost kolejí zjišťuje pohledem lidský činitel, je otázkou
možné jeho chybovosti do budoucna a je to několik dní, co velmi podobně se stala nehoda v Horažďovicích předměstí, kde se srazily 2 rychlíky a také lidský faktor zde byl v největší pravděpodobností na vině. Takže já na druhou stranu nemůžu doporučit to jako odborník, jak kterého se považuji, aby toto zařízení na této trati zůstalo. Konečné rozhodnutí tedy bude na správě železniční dopravní cesty, která přes všechna pro a proti připouští, že by mohla udělat u Martinic výjimku. Stojí to na napojení stávající technologie s moderním zabezpečovacím zařízením a stojí to samozřejmě na tom, že musí Martinice zapadnout do nějakého celkového systému řízení na SŽDC. To znamená, snažíme se udělat úkrok stranou, aby jsme vyšli požadavkům Martinic, nicméně musí to zapadat do nějaké celkové naší koncepce, kterou se nyní snažíme přizpůsobit. Víte, památka to je vždycky kompromis, to je samozřejmé. Já sám pracuji v zámku a vím, že my musíme chod našeho zařízení samozřejmě přizpůsobit té památce. Já myslím, že technické řešení vždycky se dá najít a určitě by bylo škoda, kdybychom tak něco mimořádného ztratili. Vítejte u krátkých zpráv ze světa železnice. Ministerstvo dopravy získalo peníze na přípravu vysokorychlostních železničních tratí. Ve hře jsou nyní 3 varianty. Premiér Bohuslav Sobotka preferuje spojení Prahy s Berlínem, ministr dopravy Ťok s Mnichovem a železniční odborníci mají jako prioritu trať Praha-Brno-Vídeň a právě studie za 30 milionů korun by měla vše rozhodnout. Praha bude světová. Radní totiž rozhodli, že na nové trase metra D budou jezdit moderní vlaky bez strojvůdců. Stavět by se mělo do 3 let a první část vedoucí z Pankráce do stanice D po Písnice by měla být zprovozněna v roce 2022. Pardubický krajský radní pro dopravu Jaromír Dušek zadal u Univerzity Pardubice studii, která by měla jednou provždy odpovědět na otázku, zda po sečtení opravdu všech nákladů jsou levnější autobusy anebo vlaky. Vadí mu totiž, že jsou autobusy označovány za 3krát levnější než vlaky a přitom v kalkulaci chybí náklady na opravy silnic a další negativní důsledky. Měřící vůz ETCS na velkém zkušebním okruhu Výzkumného ústavu železničního. 60 těchto žlutých balíz. A zbrusunová dopravní kancelář s jednotným obslužným pracovištěm. To jsou jasné indicie, že bylo zkušební centrum VUZ vybaveno technologií pro zkoušky mobilních částí jednotného evropského vlakového zabezpečovače v úrovních L0, L1 a L2, včetně přechodů mezi nimi. Zkušební centrum VUZ se tak stalo prvním v Evropě, které podobnou technologií disponuje. Uvědomovali jsme si, že strategie modernizace železničního systému v celé Evropě se neobejde bez dokonalého zabezpečovacího zařízení. Uvědomovali jsme si, co to je celý ten systém projektu RTMS. A tak trochu jsme si říkali, kdo chce v Evropě něco znamenat a nebude mít ETCS, tak jako by nebyl. Co je to vlastně ETCS? Jde o jednotný evropský vlakový zabezpečovač, který nahrazuje národní zabezpečovače jednotlivých států. Nejenom, že hnací vozidlo vybavené ETCS může projet po vysokorychlostních a koridorových tratích celou Evropou bez zbytečného přepřehání lokomotiv, ale navíc je tento systém odborníky označován za nejlepší zabezpečení v celé historii provozu železnice. On tady hlídá strojvedoucího, takže strojvedoucí se to nejdřív dozví, že má zareagovat. Pokud nezareaguje, tak zareaguje systém. A pokud je to časově skutečně kritické, tak zareaguje rovnou systém. To znamená, že je vlak okamžitě zastaven. Ale zpět k technologii pro testování ETCS ve zkušebním centru VUZ, které je, a to je potřeba zdůraznit, vybavené českou verzí ETCS. Nejenom, že byla upravena úroveň L1, byly dodány prvky do kolejiště na velký okruh počítače náprav, byla instalována úroveň L2, byla vybudována fiktivní stanice
ESA systému AŽD byla vybudována tato místnost a další věci tak, aby ten systém mohl fungovat a mám prostě radost z toho, že se nám dílo podařilo v krátké době, což není ani rok, myslím, že to je 3/4 roku. Pojďme se podívat detailněji na celou technologii pro testování mobilních částí ETCS na hnacích vozidlech. Možná si pokládáte otázku, zda nebude ohrožena bezpečnost na zkušebním okruhu, když se budou navozovat nebezpečné situace. Jsme už od začátku chtěli, aby to stavidlo, které bude připojené k radioblokové centrále, nemělo odpovědnost za bezpečnost na zkušebním okruhu. To znamená, že veškerý posuny, veškerý provoz na velkým i malým i na celým manipulačním kolejišti je stále v odpovědnosti našich dispečerů, kteří ho ovládají ze svého reléového zabezpečovacího zařízení, tak naše elektronické stavidlo slouží čistě jenom pro naše testovací účely, takže si s ním můžeme dělat takřka cokoliv. Jak jste sami slyšeli, celý systém vlastně pracuje na bázi simulátoru a vytváří dokonalou iluzi různých nebezpečných situací, na něž musí mobilní část ETCS správně zareagovat. A když náhodou nezareaguje, tím, že jde o zkušební polygon, nedojde k fatální nehodové události. Můžeme vytvořit situaci, kdy již bude postavená vlaková cesta, po které pojede vozidlo a my mu najednou obsadíme úsek přímo před ním, což by znamenalo v reálu, že tam vyjelo nějaké vozidlo přestůj a v podstatě by nebylo nic jiného, než že se srazí. Takže takovouhle situaci my můžeme vytvořit a teď samozřejmě záleží, v jaké časové souslednosti se tahle situace stane a jestli na ní ještě dovede to zařízení zareagovat, anebo jestli už je to opravdu pozdě a to zařízení už prostě nestihne udělat nic. Celá technologie se řídí z této naprosto nové dopravní kanceláře, jehož technologickým srdcem je staniční zabezpečovací zařízení ESA 44. Takže dispečer z tohoto pracoviště ovládá dopravu, staví vlakové cesty a samozřejmě dostává i zpětnou informaci o tom, kde má která vozidla a v případě nějaké mimořádnosti v provozu, ať už je to nehodová událost, nedej bože, ale nebo jenom nějaká porucha na trati, může měnit v podstatě dopravní schéma tak, aby bylo možné zajistit provoz. S provozněním technologie pro zkoušení ETCS tak zkušební centrum VUZ završilo plán nákladných modernizací, čímž se bez diskuze stalo nejlépe vybaveným zkušebním polygonem v Evropě. A protože je ETCS opravdu významnou technologií, v příštím vydání Pozor vlak vám přineseme reportáž o tom, jak ETCS vlastně funguje, včetně nádherných animací. Pozvání do rubriky 2+30 tentokrát přijal soudní znalec v oboru zabezpečovací techniky na železnici Jiří Martínek. Jako vždy se podíváme na to, co se našemu hostovi líbí a nelíbí na železnici. A v závěru dostane 30 sekund, které může vyplnit jakýmkoliv železničním tématem. Takže, co se Jiřímu Martínkovi na české železnici líbí? Na české železnici se mi v každém případě líbí její možnost investovat do infrastruktury jako takové a nejen do toho takzvaně hloupého betonu, ale taky do moderních a inteligentních technologií. A to se teďka v těchto letech a v těchto měsících právě stává. A co se Jiřímu Martínkovi nelíbí na české železnici? Ne snad přímo na české železnici, ale spíš na přístupu toho okolí k české železnici, protože všichni si myslí, že železnice jako taková je špatná, prohnilá, neinvestuje a podobně, ale to není vůbec pravda. Je potřeba pouze změnit ten mediální obraz toho, co železnice jako taková vůbec dělá pro bezpečnost a pro cestující. Na závěr této rubriky máme pro Jiřího Martínka přesně 30 sekund a máme pocit, že se budou vztahovat k posledním velmi smutným událostem na železnici. Já bych chtěl tady říct jednu důležitou věc. Každá mimořádná událost je třeba šetřit, vyšetřovat a hodnotit a případně přijímat jakási nápravná opatření. Ale tohle je potřeba nechat odborníkům, tohle je potřeba nechat těm, kteří jsou za to odpovědní. Není třeba do toho vtahovat další laickou veřejnost, protože tato přichází potom s různými nápady, které ve své podstatě můžou být úplně kontraproduktivní. To
Koukáte, jakou parádu má jihomoravský Vracov. Rodina Jišových zde provozuje úžasnou elektrizovanou zahradní železnici o rozchodu 600 mm. Již vévodí naprosto věrná zmenšenina lokomotivy řady 362, které se přezdívá ESO. Začínali jsme stavět asi v roce 2007. Proč? To bylo jenom spíš takový nápad, že jako zkusím, jestli jsem schopen postavit nějakou mašinku na nějakém krátkém úseku kolejí, což se povedlo. Původně to byla lokomotiva, která měla vlastně benzínový generátor, vytvářela to síťové napětí, na které potom přes frekvenční mění řídí asynchronní motory. No a poté vývojem času se vlastně dospěli k tomu, že by bylo dobré, aby nebyl teda ten hluk, aby nebylo jaksi ty zplodiny toho spalování, tak jsme dospěli k tomu, že by bylo dobré elektrifikovat tu železnici. I když je z elektrifikace odborníci zrazovali s tím, že to nebude dobře fungovat, Zdeněk Již se nevzdal. A ono, odborníci, divte se, vše funguje na 100%. Napětí v troleji je klasické síťové 240 V, jede to z bezpečnostních důvodů přes transformátor. Dále se tady používá nějaké zabezpečovací zařízení, které se snažíme konfigurovat tak, aby to bylo jako na skutečné železnici, tudíž autoblok, nějaké počítače náprav. V budoucnu si to plánujeme tak, že by mohlo být i nějaké stavění těch vlakových cest pomocí počítače výpravčím, protože těch vlaků je tady víc, je tady větší pohyb, tak to zabezpečovací zařízení, aby se co nejvíc přiblížilo té skutečné dopravě. Výhybek je asi zhruba 12, toho asi 6 je elektrifikovaných, délka trati je zhruba půl kilometru. A vystřídáme se, prosím vás. Příští kolečko to můžete zkusit znovu. Počet jízdy je neomezen. Odjezd. I když má vracovská železnice více souprav, hlavní pozornost poutá už zmíněné dokonale provedené ESO. Plány si Zdeněk Již stáhl z internetu, pak si sehnal ocelové profily, plechy a dráty a začala dvouletá práce. U tohoto ESA jsem právě využil těch zkušeností z těch předchozích konstrukcí, protože tam jsem samozřejmě u té první lokomotivy dost bojoval s těma převodama, veškeré ty věci mechanické. No a teďka ten vývoj byl asi rok a ta stavba rok. Pozorný divák si všiml, že stanoviště lokomotivy řady 362 vévodí obrazovka a chtělo by se říci řídícího počítače. Je to ale trochu jinak. No, spíš počítač hlásí vám staví té lokomotivy. Jo, ne, že by to bylo, protože počítač se může skolabovat, že a jedete a co. Jo, takže nikoliv, je to pouze, že využíváme počítač tomu, aby hlásil staví té lokomotivy. Pokud počítač selže, pořád jsou brzdy, pořád všechno funguje mechanicky, vzduchově, nezávisle na tom počítači. A jak Zdeněk Již dosáhl naprosto věrného tristorového zvuku opravdových lokomotiv ESO? Požádal strojvedoucí opravdových lokomotiv řady 362, aby mu zvuky nahráli a on pak vše musel počítačově doladit tak, aby zvuky věrně kopírovaly rozjezdy a další úkony na lokomotivě. A aby lidé měli prožitek z jízd co nejelegantnější, pan Již poprosil vracovského rodáka herce Josefa Somra, který se proslavil v oscarovém filmu Ostře sledované vlaky v roli výpravčího Houbičky, aby mu namluvil do vlaků hlášení. Stanice hlavní nádraží. Zde si můžete vystoupit nebo počkat na další jízdu. Ahoj, ahoj, ahoj. Celý ten areál obsluhuje, nebo jakoby stará se o ten areál asi dvě celé rodiny zhruba, jo? Protože moji rodiče a rodiče mé manželky, kteří dbají o to, aby zahradní železnice vzkvétala. A to vše jen pro dobrý pocit. Opravdu. Vstupné je totiž dobrovolné a tak stačí tak akorát na úhradu provozu zahradní železnice, kterou doporučujeme navštívit. Právě sledujete běžný železniční provoz ve stanici Tanvald, kterému vévodí motorové vozy Regio Shuttle. Nás ale zajímají úplně jiné vozy a jiné lokomotivy, konkrétně tato Rakušanka, k tomu pár balmů a motorák řady M240. Znalci už vědí, že centrem našeho zájmu je ozubnicová jízersko-horsko-krkonošská železniční trať Tanvald-Harrachov, kterou najdeme v jízdním řádu pod číslem 035. Toto železniční spojení je v mnoha ohledech unikátním technickým skvostem, zapsaným coby kulturní a technická památka. Bylo postaveno nebo bylo otevřeno v roce 1902
a sloužilo vlastně ke spojení průmyslové oblasti Jablonecka, Liberecka a pruské uhelné pánve. Ta železnice byla postavena jako ozubnicová proto, že mezi Tanvaldem a Kořenovem musí překonat velké stoupání a nebylo možné tu trať vízt po úbočích hor, protože vlastně průmyslové podniky, především rýdlovské sklárny, byly dole u cesty údolí a bylo třeba, aby ta železnice vedla kolem nich. Dnes, stejně jako před více než 100 lety, si můžete v rámci nostalgických jízd projet celou trať původní rakousko-pruské spojnice spojující Tanvald s Hirschbergem, dnešním polským městem Jeleníka Góra. Je nutno zdůraznit, že vlaky zde musí překonat výškový rozdíl 235 metrů s maximálním stoupáním až 58 promile, což je nejvíce v České republice. Tehdejší lokomotivy jí překonávaly toto převýšení za pomoci ozubnice, kdy mezi kolejemi je ozubnicový hřeben Aptova typu a tehdejší parní lokomotivy a dneska dieselová lokomotiva naše historická mají pod sebou ozubená kola, které do toho hřebene zapadají a tím vlastně pomáhají vlak tlačit vzhůru a především brzdit dolů z kopce. Dnes nostalgické jízdy po ozubnicové trati zajišťují hned 2 historické motorové ozubnicové lokomotivy řady T426, které provozuje železniční společnost Tanvald, což je obecně prospěšná organizace. Takže tohle je motorová ozubnicová lokomotiva vyrobená v Rakousku v roce 1961, speciálně s určením tady pro tuhletu trať, vyvinutá vlastně pro tuhletu trať. Těch lokomotiv v světě bylo jenom 8, do dnešních dnů jsou zachovaný 2. Tady to je vlastně první vyrobená, to je 426 001, prototyp a jezdí do dneška. Zatím prý bez větších problémů, a to díky nadšení dobrovolníků z železniční společnosti Tanvald, a to maximální rychlostí 50 km za hodinu na klasické trati a 20 km za hodinu na ozubnicové trati. Musíme to zaklepat. Jsou tam nějaké takové nejhorší věci, jako nějaké chlazení vodní, takový. Na zimu to musíme odvodňovat, nemáme krytý stání, takže s tím jsou trošku problémy, ale zaplať pámu takový ty životní funkce jako motor a ty převodovky zatím víceméně bez problémů. No. Naše železniční společnost Tanvald, obecně prospěšná společnost, provozuje nostalgické linky 7krát do roka zde na ozubnicové dráze, plus v Kořenově máme muzeum ozubnicové dráhy, které je otevřené v zásadě celoročně. Kdo by měl zájem o návštěvu, najde informace na našich webových stránkách www.zubačka.cz, kde jsou rozepsány i termíny jednotlivých tematicky zaměřených jízd, doprovázených řadou doprovodných akcí. A také budete moci pozorovat, jak z popela bude skříšná výtopna v Kořenově, pro níž železniční společnost Tanvald našla investora. Do té doby si můžete v rámci nostalgických akcí užívat na stráních Jizerských hor a Krkonoš nádherné železniční scenérie. Fatální mimořádná událost na přejezdu ve Studénce vyvolává různé nápady, jak zdokonalit přejezdy, aby na ně nevyjížděli neposlušní řidiči. Ty oscilují od různých čidel, které by zastavily vlak, když by auto bylo na přejezd, až po známé ruské bariéry, které vyjedou po zavření přejezdu, takže se na ně nikdo nedostane. Jenže pak bychom si asi dočkali podobně neuvěřitelných záběrů, jako přicházejí z Ruska. Já bych jim prostě všem sebral papíry. Prostě kdo vjede na přejezd ve Výstraze, tam nemá co dělat a nemá mít papíry, protože přejezdy jsou naprosto v pohodě. Já se zblázním. Hele, nerozčiluj se, bohužel máš pravdu, ale pojďme to malinko uklidnit. Dáme si soutěž. Hrajeme o tato 3 krásná nová trika a Jura určitě zná otázku. Vrátíme se k zubačce a ptáme se na to, jaké největší stoupání tam najdete v promile. Pište na pozorvlak@azd.cz do 15. září 2015. Mějte se hezky a železnici zdar. To prostě byla to docela zábava. No ale o čem to dneska bude? Vlastně tak nevím. Zábava. Vyšla a já řeknu a vůbec i tento díl Pozorvlak bude dovolenkově, a kde začneme, Lucie, takhle to uděláme, jo? No, takže nacházíme se v dopravní kanceláři v Martinicích. Přede mnou je řidič. To bude horší, půjde horší. Takže to bude rozptilo. Tak.
Takže zde vidíme... Ne. Dívejte se na Luci, Já se s váma teda bavím, já si myslím, že jste říkal, že jste schovaná, tak...